Nazdárek lidičky, vítám vás u dalšího dílu, myslím, že dokonce pátého dílu tady z našeho modovaného Minecraftu. Co se změnilo? No něco málo jo, chvíli jsem hrál za kamerou, já jsem si sebral to hovězí, co tady bylo, hodil jsem tam další hovězí a zároveň ještě to kuře, co jsem někde sebral. Jak vidíte, tak z toho máme tady džerky. No, takže dá se to normálně jíst a je to v pohodě jídlo. No, co se týče tady našeho buildra, tak tomu jsem tady trošku předpřipravil terén. Takže jsem tady vykopal takhle tu drážku, aby se mohl pustit do výroby tady town hallu. No, jak vidíte, tak běží domů. Tam se rozmyslí, že teda jde něco dělat a jde pracovat. Co jsem zjistil, tak tady můžou používat právě Tinker's Construct nástroje. Asi teda za předpokladu, že název jako Stone Shovel sedí v podstatě s názvem i běžné Minecraftí lopaty. Jo. Vidíte, že běžná Minecraftí lopata je Stone Shovel, stejně tak tato je Stone Shovel. Jo, takže tohle asi je ta podmínka, nevím, jestli by dokázal pracovat třeba s lopatou, která by byla vyrobena, já nevím, z flintu nebo z něčeho takového, což v běžném Minecraftu není. A svým způsobem má i stejný level jako tady ta kamena. Zároveň naše tady dolnice se tady už jako rozjela. Teď v podstatě kope takovou nějakou šachtu dolů. Vidíte, že i jí jsem dal tady stone pickaxe. Jediný co, tak to vypadá, že oni na tom nezbírají ty XPčka. Zajímalo by mě, jak to bude s durabilitou, jestli se jim to bude samo opravovat díky tomu, že to má ten trade ecological. A hlavně, co se s tím stane v momentě, kdy se to rozbije. Jo, jestli oni to nějak zahodí a přijdu o ten nástroj, že pokud jo, tak se to úplně nevyplatí. Pokud ne, pokud to zůstane rozbitý, oni to jenom nebudou používat a budou řvát, že chcou nový krumpáč, tak pak je to asi v pohodě. Tady vidíte, že si postavil takovéhle jako mezipatro. Ona po každých, já nevím, tady těch několika políčkách, nevím přesně kolika, navíc objevila železo, tak začne kopat, no udělá to mezipatro, v podstatě tady to je označeno jako levels a můžeme jí dát, aby na tom daném levelu, na tom daném patře těžila, jo, což potom vypadá tak, že ona nebude lozit až dolů, ale tady se zastaví, vykope vždycky tady nějakou chodbu a náhodně potom kope chodby, v podstatě takový jako branch mine, akorát na určitém levelu. Pokud je na, tady jako aktuálně na levelu 1, tak se neprokope až úplně dolů na bedrock, ale zůstane na nějakým levelu. Potom, když ji upgradeneme, tak prokope dalších pár pater dolů a až myslím na levelu 3 nebo 4 dokáže se prokopat až úplně dolů. Tím pádem v podstatě těžit ty nejlepší věci. Jo, diamanty a tak dále. Tak ještě tato kostička by tady zavazela. To můžeme taky zničit. No, vzhledem tomu, že je čas jít spát, tak já se vyspím. Co se týče naší dřevorubkyně, tak s tou jsem žádný vylepšení nedělal, jediný co jak jsem jí dal právě i jako tady tu Tinker's Construct sekeru. Co se týče věci, kterou chci dneska ukázat, tak vzhledem k tomu, že už máme tady nějaké železo, byť jenom jedno, co jsem tam někde vykopal a jeden železný ingot, který mě padl z nějakého zombíka, když šel okolo a já jsem do něho sekal. Tak si ukážeme zpracování kovů, nebo zpracování, řekněme, železa právě tady v Tinker's Constructu. A na to, aby jsme mohli mít v podstatě Tinker's Construct pec, tak potřebujeme tady tyhle ty seared bricky a z těchto potom postavit. Ovšem, abychom mohli mít seared bricky, tak potřebujete klej, z kleje udělat klejovou kostku, pak tomu přidat písek a štěrk. Z toho vznikne tady Groot. Ano, mělo by se očíst Groot, protože je tam i ta reference I'm Groot. Jo, z toho vám vzniknou nějaký tady Groot kostky. Ty potom vypálíte.
A z vypálených grud kostek se dělají právě ty seared bricky. Potom budete potřebovat ještě jedno sklo, ale tak to jsem si tady vypálil předem, to je prostě hodíte sem písek a máte to. Co se týče nějaké náročnosti na materiál, já jsem se počítal, na takovou úplně základní pec, kterou si teďka postavíme, tak je potřeba přibližně jeden stack gravelu, jeden stack písku a jeden stack kleje. Tím myslím tady toho obyčejného kleje, ne těch kostek. Tak, tady asi vezmeme ty briky. No, tohle se mezi tím udělá. Tak, první úplně základní věc je blok ze seared bricků. Z tohohle potom stavíte tu samotnou pec. A těchto bloků budete potřebovat na začátek na podlahu 9. Tak, máme 9 na podlahu. Plus 3 a 3 a 3 na stěny. Přihodíme. Jedna, druhá, třetí stěna. Takže dohromady 18 tady těchto bloků. A to jako seared bricky, jako množné číslo. Tak. Tomhle zabereme uhlí, protože to by se mělo vypálit. Tak, důležitou věcí je v podstatě takový jako blok, tady ten smeltery controller, který ovládá celou tu pec. Jo, ten se dělá jako bricky takhle dokola. Potom úplně stejně, ale s tím, že tam přidáte to sklo, tak se dělá seared tank. Opět ukážeme si potom, k čemu slouží. A třetí důležitá věc je, myslím, že takhle, je tady ten smeltery drain. Tím dokážete do pece a z pece dostávat tekutiny. Což je zase poměrně důležitý. Abyste z toho mohli dostávat tekutiny, tak potřebujete tady ten facet, co já vím, jak se to čte. Ty si vyrobíme zrovna dva. No a potom potřebujete v podstatě recept jak na kalhoty, akorát jako z briků. Tak tady casting table, abyste si mohli dělat formy. A když to uděláte takhle, tak máte casting basin, kde děláte vlastně bloky nějakých jako železa materiálů. A ještě nám bylo 6 briků. To pak využijeme na řekněme třeba další level té pece. No já bych byl rád, kdybych tu pec dokázal dát sem, což teoreticky půjde, ono to zlato tady hold bude muset viset ve vzduchu, ale právě vypadá, že dokopala ten krumpáč, tak se pojďme podívat. Jo, vypadá to, že je akorát poškozený. Tady si od ní můžeme vzít samozřejmě nějaké materiály. Jo, vidíte železo. Nějaké cobblestone necháme, protože ona je používá na stavbu. No a tady potom tyhle ty materiály, které zabírají poměrně jako dost místa, typicky třeba cobblestone nebo hlína. Tak si potom uděláme takový speciální šuplíky. Tak, tady máš krumpáč, můžeš jít znova kopat. Tak. Co se týče základu, tak ta pec, počítejte s tím, že prostředek je 3x3 a toho prostředku potřebujete na každou stranu ještě jedno políčko. OK, tak tenhle pro jistotu dodělal tu lopatu. No, takže místo toho, abych běhal a vyráběl jim nástroje, tak jim budu opravovat nástroje, což je poměrně dobrý, protože nová třeba lopata, no dobře, u lopaty zrovna ne, protože nová lopata by mě stála jeden kámen a dvě tyčky, ale nový krumpáč by mě stál 3 kameny a 2 tyčky, tak tam se to třeba vyplatí. Tak, uděláte si teda 3x3 a skládáte tam briky. Potom po stranách si uděláte tady jako řekněme zítku.
Ono jsou teda takhle napojí na ty ploty, což není moc pěkný, ale aktuálně je to jako asi to nejlepší, co tady dokážu vymyslet. No, pak co potřebujete, tak vzít ten kontroler. Ten si dáte buď do prostředka, nebo sem, to je v podstatě jedno. Co je podstatný, tak ten drain si dejte do rožku. A to tak, aby tahle velká díra byla dovnitř, ono by se mělo automaticky natočit. Ale není to stoprocentní, takže pohlídat se, aby díra byla dovnitř. Jo. Potom poslední, co je, tak je ten tank, který dáte sem. A v momentě, kdy tohle uděláte, po co je v jakémkoliv pořadí, můžete nejdřív dát tohle, pak ty stěny, pak ten jako spodek třeba. Tak pokud je to funkční, tak tohle začne zářit nebo hořet. Jo. Když na to kliknete, máte tady nějaký jako interface pro tu pec. Tady jsou sloty, kam dáváte materiály, tam můžete dát třeba to železo. Vidíte, zároveň se ho naskládalo sem, ale reálně tam to zase není, jo. Jsou to jenom jako iluze kostiček. Jo, tady zároveň vidíte, že při téhleté teplotě se tohle nerozpustí. No, potom tady vidíte kapacitu, aktuální kapacitu, že do toho narvete buď v ingotech, což je podle mě lepší měřítko, 72 ingotů v podstatě to rozpuštěného kovu, jo, v podstatě železo, zlato, v podstatě všechny věci, co tady jdou tavit, nebo 10 kyblíků a 368 milikyblíků, jsou to jako bakety, milibakety, jednotky, jo, což jeden baket má 1000 milibaketů. No, a zároveň tady je palivo a jako palivo slouží láva. Snažil jsem se najít, jestli jako palivo slouží něco jiného, ale najít se mě to nepodařilo, takže asi ne, takže asi jenom láva. No. Pak nám tady ještě zbyl tady ten basin table a tady ty fosety. Že tady si vykopete takhle ze dvě díry, protože oboje dvoje tyhle ty věci musí být pod úrovní těchto děr, takže když byste ho dali jako na tuhle úroveň, tak to fungovat nebude. No, takže musíte dát sem. A zároveň, abyste dokázali do toho vylívat ten rozhavený kov, tak si sem plácnete tyhle ty výlevky. Tak, teď je pec hotová. Jediný co, taky chybí právě palivo. Takže já na to obětuju tady můj clay bucket. A půjdeme si nabrat někam lávu. Otázkou je ale kam. Je tady někde nějaká láva poblíž. Je tady. A já mám pocit, že i někde tady je potom láva, co si pamatuju z toho minulého hraní. Což je právě důvod, proč jsem si zvolil mapu, kterou jsem hrál, abych tady potom hodinu neběhal a nehledal, kde třeba nabrat lávu. Ono i tak je to tady přes kopec, takže je to taková procházka na trochu delší dobu. Tak. A nebo že by ta láva byla. Jo, tak ta láva je ta, co jsem myslel. OK. Jsem ani nevěděl, že jde vidět takhle na mapě. Jinak je tady nějaký uhlí. Jo, ona jde vidět na mapě, protože vlastně tady je to otevřený. Jak vidíte, je tady nějaký železo, to bych samozřejmě si mohl vykopat. Takže vykopu, protože železa teď budeme trochu potřebovat. No, dokonce je toho tady celkem hodně, což je vždycky fajn. Tak. Vzhledem k tomu, že se stmívá, tak to bude možná ještě veselá cesta domů. No, případně to nějak jako prosprintujem. No, už tady slyším kostlivce. A tady máme ježka. Není čas si hrát s ježkem.
Je čas co nejvíc doběhnout. A co nejrychleji hlavně doběhnout domů. A potom jsem viděl, že rostou sugarcany. Že ty taky si potom získáme. A creeper. To je přesně to, co nechcete potkat. Tamhle máme dva endermeny, s těma jsme si užili dost v normálním Minecraftu. Tak, rychle do postele. Zrovna tady někde hořel zombík. Tak. Lávu nalijete sem. No, pravým tlačítkem. Jak jsem říkal, ten kdyby keramický kyblík, když ho použijete na lávu, tak zmizí. Že to není úplně něco, co byste chtěli jako si furt vyrábět a odnášet a tak. No, máme železa celkem dost, že ho hodíme sem. Vidíte, že teď už tohle se jak kdyby vypaluje. Zároveň ubývá láva. To tady vidíte jak kdyby v milibaketech. Jo, a tady vidíte, že je to plný. Jo. Víc jak 9 kostek se tam nevleze. A nic, necháme to. Tady Enderman snad si rozmyslí a zmizí. Máme případně ještě další. Co jsem chtěl udělat, tak jsou ty sleby, co po mně chce. Ona určitě pak bude chtít ještě ploty. Ale je to dobrý, začala stavit další to patro. Jinak samozřejmě nějaký sleby u sebe měla. Ale ono na jedno to patro spotřebuje poměrně dost, takže to není úplně ono. Tady vidíte, že náš stavitel už skoro má vykopané tohle. Což trvá mu to 2 dny. Kdyby se to kopali sami, tak to máte hotový za chvíli. Tak, tady už vidíte rozpuštěné v podstatě železo. Tady vidíte... jasný fancy. Tady už vidíte molten iron. A že jsou ho tam 2 bloky. Jo, jde o to, že když máte... V klasickém Minecraftu máte jednu kostku rudy. Vysmeltíte ji, tak to máte 1 železo. Tady, když hodíte 1 kostku rudy, tak to máte 2 železa, což je mnohem, mnohem výhodnější. Tak. Teď bych rád vytěžil tady tohle zlato, jenže na to nemám krumpáč. Jo, prostě tímhletím to nevykopu. Což je špatný. Takže si pojďme vyrobit nový krumpáč. Co tady funguje? Tak funguje v podstatě upgradeování nástrojů. Jo. Já mám krumpáč, mám na něm nějaké zkušenosti. Jinak mimochodem na lopatě už mám další level, protože jsem si kopal asi víc. Co jsem si teď díval, tak mining speed ani atak se nezvyšují. Ale vidíte, že už jsou tam 4 modifikátory, což oproti těmhletěm je o jedna víc. No, good enough, eh? Jo, tenhle potřebuje 110 cobblestoneů, ale teď se tím nebudem zabývat. Budem se zabývat teď tím Tinker's Constructem. No, takže co potřebujete? Tak mohlo by vás samozřejmě napadnout, že vezmu železo. Jo, jak jsem předtím vyráběl kameny, tak sem dám železo. Jo, value jedno železo, tak můžeme si tady ukázat, když kliknete sem, tak vidíte, že to vylejete ven. No, good enough, eh? Co to bylo za zvuk? Skočila do toho, nebo? Očivně do toho skočila, protože tady se vygenerovala krev. Jo, ono když do toho fakt jako skočí, tak vás to zraňuje a zároveň se ho plní krví, jo, což je tak zajímavý. No nicméně, tady jsme vylili železo do téhleté velké formy, nebo tady velké, jak to nazvat. No, prostě tady do té velké formy, vidíte jak chladne. A když vychladne, tak to máte blok železa. Že dokážete prostě udělat 109 ingotů, v podstatě za ráz. Ale tady nemám možnost z toho vyrobit tu pickaxe head. Je to právě proto, že železo prostě se nedělá tak, že ho vezmete, někam ho položíte a ono se snahu naraz něco znamená. Vy ho musíte odlít. Jo, takže musíte první co, tak si udělat formu. Je v podstatě jedno, z čeho ji uděláte, protože oni přijdete, že si vyberte něco, čeho máte hodně. Jo, typicky třeba cobblestone. Jo, vyrobíte si tady hlavu pickaxy, tu klácnete sem, teď musíte vybrat něco, čím to dokážete
čím to dokážete v podstatě zadělat nebo udělat z toho formu, máte na výběr jenom dva materiály. Když se tady dáte cast, tak máte tady buď tyhle ty zlaté, nebo tyhle ty klejové. Vzhledem tomu, že zlato zatím nemáme, abychom ho mohli jako rozstavit a pak ho používat, tak jsem si sem dal vypalovat nějaký klej, nebo v tomhle případě spíš rozpouštět, což není úplně reálný, ale budiš, necháme to tak. A i vidíte, že mám teda nějaký rozpuštěný klej. Kliknu sem. Chvíli trvá zase, než vychladne. Tím pádem přijdu o ten vzor, co jsem sem dal. Ale teď už můžu vzít železo a vylít si železnou v podstatě hlavu. Jediný, co tak ta klejová forma je jenom jedno použití, takže zmizí. Tak, teď když už máme hotovou tady pickaxe headu, tak vezmeme krumpáč, dáme to sem a naraz máme železný krumpáč. Jo, vidíte, že už jsem mu zvedl mining level na diamanty, takže už funguje jako běžný železný krumpáč v normálním Minecraftu. Zároveň má jiný trošku jiné ty traity. Už tam nemá ten, jo, že už má ecological, magnetic a cheap. A hlavně už dokážeme s ním vytěžit tady tyhle ty bloky zlata. Jo, jak jsem říkal, když tam spadnete, tak vám to dává zranění. Naštěstí ne nějak moc velký. No a díky tomu, že máme ty bloky zlata, tak je dokážeme tady vytavit. Teoreticky můžeme všechny, ono, pokud tavíte něco, tak je nejlepší to tavit všech 9 zároveň, protože to bere potom nejméně lávy. Mám jeden blok, 3 ingoty, tak tohle už potřeba nebudu, tak já to vyliju, uvidíme, co z toho vznikne. Jako, no, vím, je to tady napsaný, je to hardened clay. No, tak máme tady blok, jenom se toho potřebuji prostě zbavit, to je spíš důvod, proč to dělám. Zároveň, co bychom mohli, tak máme tady někde prázdný pattern. Tohle je sharpening kit, to chci... Vy určitě víte, co chci. Chci recept na ingot. Ne, ono to takhle vlastně nefunguje. Recept na ingot není, ale dá se udělat to, že vezmete třeba cihlu nebo železný ingot, ale je to škoda železa. A zalejete to zase něčím, z čeho můžete udělat formu. Teď jsme si udělali zlatou formu. Ta má tu výhodu, že je trvalá, takže když do ní něco vyleju, tak nezmizí. A místo toho, díky tomu ji můžu používat takhle opakovaně. Tak, teď jsem z toho dostal všechny ten rozstavený klej. Jestli tu formu můžu vzít. Tohle si uklidíme, klej taky už nebudeme potřebovat. A v podstatě co, tak někde jsem tady měl, jo, tady mám truhlu. Když se můžeme ještě dát truhlu a třeba tyhle ty věci tady skladovat. Protože bych nemusel lítat sem a tam. No, mám žízeň, takže se půjdu napít. Tak trošku jsem si uvědomil, že vlastně tím, že máme železo, tak nám končí éra v podstatě pití špinavé vody. A pokud máte 6 želez a nějaký diorit nebo nějaký takovýhle, nefunguje to s cobblestonem, funguje to tady s těmhle divnýma kamenama, tak si můžete postavit studnu, kterou si pak někam samozřejmě plácnete. A teď, když naberete vodu, tak vidíte, špinavá, čistá. Takže už nedostáváte ten debuff jako předtím. Jo? A
V tuhle chvíli prostě nemusíte řešit už, že pijete špinavou vodu. Já nemám 110 cobblestone. No, to je jedno. Ona po nás chtěla nějaké ploty. Dobře. 36 plotů. Odneseme tady naší školce. Vezmeme. Jo, vezmeme tady stack cobblestoneu. Máme tady další železo uhlí. Zase se začíná stmívat. Ono to jde celkem rychle. Když člověk něco takhle dělá. Mám nějakých 110, takže dva stacky by měly stačit. A necháme ho postupně dělat na té radnici. To asi budu spíš řešit za kamerou, protože toho materiálu tam chce poměrně hodně a ukážeme si asi potom až hotovou radnici, protože to jako jak to staví, mi nepřijde až zas tak zajímavý. Tak zároveň, když budeme mít radnice, tak tady můžeme začít dělat nějaké trošku lepší cesty. Tady nemusíme běhat jenom tak po trávě. Takže pak si udělám asi nějaký kamenný cesty nebo něco takového. Jo, druhá věc, co tak, můžeme se jít podívat na náš úl. Zároveň tady vidíte, jak vyrostly rostlinky, takže ono fakt jenom pravým tlačítkem to sklidíte, zároveň to znova zasadíte. Což je strašné ulehčení. Jo, takže takhle jednoduše se dá farmařit. No a včelky, protože jsem dal stavit tu ranice, jsem přesunul sem. Tady našel další kytičky. Jo, a vidíte, že tady něco vygenerovali. Ono není to všechno, protože spoustu věcí jsem vybral při tom přesunu. 124 oak woodů. To je hodně. Jo, takže vidíte, že tady nějaké jako ty vosky a med a červíky mám. Jediný co, tak jak můžete vidět, tak tady královna vlastně zemřela. Jo. Vidíte, že ten ukazatel je na nule. Což není problém, protože stačí vzít tady jednoho toho červíka. Vzít královnu. Z královny uděláte tady royal jelly, přidáte k tomu červíka a máte znova královnu. Takže takhle to funguje jako recyklace do nekonečna v podstatě. Můžete si sem zase dát a v podstatě ten úl, pokud ho necháte stát na jednom místě a nebudete ho vybírat, tak tohle by mělo být potom plný. No, co se týče toho medu, tak ten jde potom využít místo cukru třeba na slazení a na takové další věci, co jsou právě v rámci tady PAM z Harvestu. Jo, dej se vařit různé jídla. Nemám to úplně zmáklý, ale chtěl jsem to ukázat, že třeba i takováhle možnost tady je. Tak. To je pro dnešek snad asi všechno. No, zase máme půl hodiny. Takže já se s váma loučím. Já jdu tady obhospodařovat našeho stavitele, abychom měli hotový town hall. No a vy se mějte pěkně a u dalšího dílu se zase uvidíme. Nazdar.